Není trvalé jeho štěstí v žádném z předmětů světa. Je v nás. Si myslíme, já jsem třeba Josef Novák, nebo já jsem dobrý, zlý, šťastný, veselý a tak dále. Ale přitom nemluvíme o sobě, pozor, tady teď je to ten zakopaný pes, my mluvíme o těle, o mysli a o citu, ale ne o naší podstatě. A to je strašlivý rozdíl. Tohle nám zakrývá pravdu, přátelé. Je to nádhera, že se v Česku, v Čechách a na Moravě a na Slovensku najde tolik, skutečně tolik otevřených srdcí a tolik lidí, kteří hledají pravdu. Oni ji hledají všichni, ale jiným způsobem, takovým zamotaným, všelijakým komerčním a technickým a všelijakým a válečným, to je všechno hledání pravdy. Ale takhle přímo, jako to hledají u nás lidi, to se skutečně, myslím, málo kdy najde. Není trvalého štěstí v žádném z předmětů světa. Je v nás. Bohužel tohle lidé většinou nevědí. Hledají štěstí, kde se dá. Po celý život. V majetku, v blahobytu, v povolání, v rodině, v sexu, ve sportech, v zábavách a dokonce i v alkoholu nebo v drogách, ale tam štěstí není. A trvalé už vůbec ne. Ostatně i Kristus říkal, království nebeské je ve vás. A co je to jiného království nebeské než štěstí a klid? Lidé to bohužel neznají a pachtí se celé životy po štěstí a to právě jim uniká, pochopitelně. Hledají jinde. Hledají celé věky. A přece to pravé štěstí nalézt nemohou. Připomíná mi to toho jezdce, který hledá koně, na kterém sedí. Ovšem každý člověk se s tímto pocitem štěstí a spokojenosti shledá aspoň jednou v životě. A to tenkrát, když už opouští své tělo mezi životem a smrtí, nastane totiž takový zajímavý okamžik, kdy právě tato vnitřní skutečnost vyjde na povrch a člověk se s ní shledá. Ovšem, když celý život o ní neměl zájem, nebo o ní ani nevěděl, nebo ji prostě pomíjel, no tak to shledání, které trvá okamžiček, vteřinu nebo dvě, možná někdy i zlomek vteřiny, tomu prostě uteče a on přijde o tu jedinou možnost v životě se shledat se svým štěstím. Totiž mezi životem a smrtí, jak jsem řekl. Ale v samotném životě má taky několik takových možností, velmi krátkých, ale jsou. Například vzpomeňte si, když přijdete na krásnou rozhlednu. Třeba někde v lese, na skále a najednou vidíte před sebou vzdálené panoráma, celý obzor, než se ta pozornost
člověka spojí s těmi vzdálenými předměty, nastane tady taky určité vakuum. Vakuum myslí, do kterého okamžitě vstoupí ta vnitřní skutečnost, to pravé jáství, a my to zažíváme jako takovou jemnou, tichou blaženost. Blaženost, jejíž původ vlastně nasměřujeme někam jinam, třeba do té přírody, nebo do té dívky, s kterou jsme se tam procházeli, nebo prostě jinam, ale to je vlastně blaho našeho nitra. Ono to blaho je zde stále. Ta vnitřní skutečnost je v nás pořád. Ale my si uvědomujeme, jak říkám, jenom někdy. Například, když se probudíte z hlubokého spánku beze snů, tak taky si vzpomeňte, určitě jste to mnohokrát zažili, že cítíte takovou blaženost, takovou jemnost, takovou pohodu. A cítíte ji tak dlouho, dokud se mysl nezaměří zase na vaše povinnosti, nebo žádosti, nebo radosti, nebo trable vašeho života. Tak dlouho by to trvalo. Takže ta pravá skutečnost je zde stále. Je to vlastně naše pravé já, z jehož emanuje myšlenka já, tedy toho ega. A ty myšlenky ostatní tuto emanaci zastřou, takže o něm nevíme. A nebo jiná možnost, ještě jedna možnost. A sice, když se člověk najednou velmi silně lekne. Třeba otevřete dveře do kuchyně a za nimi stojí krvoračný tygr. A tak se leknete určitě. Ne, že by to bylo praktické, to praktické není, ale znám jiný případ. Dokonce osobně. Po válce jsem se setkal s jedním člověkem, který zažil bombardování. Bylo to vlastně už to poslední bombardování v Praze. On ho zažil tak, že byl sice v ukrytu, v krytu, ve sklepě, ale na ten dům spadla bomba, roztřištěla se, vybuchla někde ve druhém nebo ve třetím poschodí, ale on se tak strašně lekl, že se mu zastavila myšlenka, zastavila se mu mysl, a on mi vypravoval, to byl nejkrásnější dojem celého mýho života. No, protože se mu zastavila mysl. A do toho vákua vstoupila zas ona vnitřní skutečnost, ta naše pravá podstata. Co bylo všem potom, to je něco jiného. Ale v podstatě tato naše základna, tato naše vnitřní skutečnost je tady stále, a my si můžeme pro ní dokonce jít. Existuje učení, a říká se mu yoga nebo mystika, které vám dává možnosti a návod, jak si během života sami můžete získat tuto zkušenost neobyčejné pravdy. Jak to ostatně taky říká Patanžáli. Yoga to je zastavení, anebo aspoň zpomalení stále pulzujícího principu mysli. Když ho tedy zastavíme, ať jakýmkoliv způsobem, mysl se zastaví a na toho vákua přijde právě ta vnitřní skutečnost, jak jsem to právě řekl. My můžeme dokonce najít jakési přirovnání, jak to vlastně je, přirovnání s oceánem. Na oceánu se tvoří vlny a vlnky a pěny. A představte si, že každá ta vlnka by byla sama o sobě, si myslela, že je samostatná. Že je samostatná, nezávislá na ostatních vlnách a nezávislá na oceánu. Teprve kdyby přišla k uvědomění, že je spojena s ostatními vlnami, cestou nebo formou toho nekonečného oceánu bytí, tak by přišla k tomu, že je vlastně sama tím oceánem. Prakticky je to, abych tak řekl, kontakt zevního vědomí s vědomím božským, s vědomím univerzálním. Vědomí. To není ta slabá věc, o které materialisté dlouho tvrdili, že to je prostě sekundární záležitost, že to je prostě
něco podružného, druhého, že nejdřív tady musí být předmět, třeba tenhle stůl nebo ta sklenička, a teprve pak přijde vědomí, které si to uvědomuje. No to je sice povrchně pravda, ale je to jenom poloviční, sotva poloviční pravda, protože když zkoumáte dál a blíž, tak přijdete na to, že v pozadí mysli, čili za časem a prostorem, introspektivně, je toto vědomí nekonečné, univerzální a prostě úžasně jasné a pravdivé. Tuto nekonečnost, určitě, upřímně řečeno, jsem jakoby zažil už jako kluk. Totiž, když mě pověsili, no slyšíte dobře, když mě pověsili, byl jsem totiž takový lupič a loupežník, kterého honili četníci. A když ho konečně chytli, rozsudek zněl trest smrti provazem. Hráli jsme si totiž na četníky a na lupiče a já byl právě ten lupič, jmenoval jsem se Derridas. No, rozsudek byl jasný, jenomže jsme neměli ten špagát, ten provaz. Ale řemeny od našich kalhot k tomu posloužili stejně dobře, zejména ten můj, který byl po dědečkovi, a dědeček to byla vazba, to byl totiž kovář, tak ten řemen byl pořádně dlouhý. Tak je nastavili na sebe, jako do sebe je spojili, přehodili přes takovou větev, ona byla taková jakoby zakroucená, ale byla to silná větev ze smuteční vrby a stalo se to v Havličkových sadech. Tenkrát se jim říkalo grébovka. To jsem byl, jak říkám, ještě kluk. Přinesli židličku a na to jsem se postavil a dříve než do ní kopli s tím řemenem na krku, tak mi jeden kamarád povídá, hele vole, až nebudeš moc dejchat, tak řvi. Pak teda nakopli židličku a já začal viset. Nebál jsem se, ono nebylo čeho, to byla hra. A já jsem se nebál, dokonce bylo přirozené, že jsem nemohl dýchat, ale taky jsem nemohl řvát ani křičet. Poslední, co jsem ještě zaslechl, bylo, že jeden kamarád říká, hele kluci, ten blbec modrá a neřve. A pak se stalo něco, na co jsem nikdy v životě nemohl zapomenout. Já bych to jakoby dnes už nazval tak nějak jako Anker Larsen v knize Kámen mudrců. On tomu tam říká pohled do otevřena. A tak to nějak je. Totiž náhle jsem byl jakoby vtažen do jiné dimenze, jinak se tomu říct nedá. Byl jsem nekonečný, byl jsem čistým vědomím, tím právě, o kterém jsem mluvil, byl jsem čistým bytím, nic než čisté bytí, jenom takové soucno a přitom obrovská blaženost. Byla to blaženost, kterou bych si přál mít pořád. Zažil jsem ji během času a mých studií a těch ponořování jaksi mystických a jogických celou řadu. Ale tahle byla tak intenzivní, že ještě teď po tolika letech na to nemůžu zapomenout. Byla to blaženost bez předmětu blaženosti, bez důvodu blaženosti. A přece tady byla nekonečná, absolutně čistá, absolutně pravá. Já jsem věděl, že to jsem já, že všechno to kolem jsem já, že všechno mi to vlastně patří a vůbec mě to neudivovalo. To bylo to nejzajímavější, jako bych to byl tisíckrát prožil. Světlo tam bylo a nebylo. Já jsem aspoň neviděl jeho pramen, ale tak se mi zdálo, že to září všechno země. Já jsem sám byl tím světlem,
což je docela dobře možné. Dlouho jsem potom přemýšlel a pátral, odkud se ta blaženost vzala. A po letech, když jsem se seznámil s Mírou, to je moje paní, jsem se jí na to ptal a ona říkala, no, přece každý přijde tam, kam patří. No to máš teda kliku, člověče. A pak se ještě broukala sama pro sebe, kdo by to do něj řekl. Tak takhle jsem se seznámil s absolutním jáctvím. Vím, že existuje, nikdo mě tuto skutečnost nevezme a vím, že to je základ všeho života na světě. O tomto životě, o možnostech poznat tento základ, právě existují nauky, kterým se, jak jsem řekl, už říká buď to yoga, nebo v křesťanstvu mystika. Těchto nauk je celá řada, ale hlavní takové, které z kterých vychází zase ty podružnější, je především bhakti yoga, to je yoga lásky, karma yoga, to je yoga činnosti, a jnana yoga, čili to je yoga, řekl bych, moudrosti a logického uvažování. A ovšem ještě předtím, kterou asi budete nejvíc znát, ten název, to je hatha yoga, čili tělesná cvičení. Jsou to vlastně takové, člověk zaujme taková cvičení, takové asany neboli pozice, a v té pozici, které jsou všechny i zkroucené, v té pozici zůstane nějaký čas, což způsobuje neobyčejně zvláštní a příjemné následky. Patří sem třeba Raja yoga, to Patanjali, to je yoga vlastně sil, kde se získávají síly různé. Patří sem i Maharishiho Atma Vichara, to je yoga sebedotazování. On tam klade do sebe takovou otoční pozornost do nitra a klade do toho nitra otázku, co jsem já. Tato otázka způsobuje, že ostatní přívěsky na té myšlence já to já chci, já vím, já se jmenuji tak a tak, já bych rád, já bych nerad, to z toho odpadne, zůstane jen to čisté jáství a to se prostě stotožní s jáctvím univerzálním. Tyhle všechny jogy a mnoho dalších jsem za svůj dlouhý život prozkoušel, procvičil, prostudoval a přitom jsem zažil pochopitelně mnoho zajímavých příběhů a taky dobrodružství. Ty vám řeknu jindy, možná příště. Dnes vám jenom naznačuju, že při této celé krásné cestě je opravdu možno zažít všelicos a příště vám o tom v dalších částech seriálu budu něco povídat.